Ahoj, já jsem Alex a dnes vám ukážu, jak snadno se instaluje umyvadlová baterie Grohe QuickFix s odtokovou soupravou, a to na příkladu baterie Grohe Start. Zní to složitě, ale není. Důležitá poznámka předem. Tato instalace se vztahuje i na mnoho dalších modelů s odtokovou soupravou, i když váš model vypadá úplně jinak. A ještě jedna věc. Samozřejmě byste měli před zahájením instalace vypnout vodu. Nejprve zkontrolujme, co je v krabici. Podívejte se určitě taky do přiložené instalační příručky. Naskenováním QR kódu získáte další důležité informace a taky montážní video. K instalaci nové vodovodní baterie potřebujete pouze tento instalační nástroj 3 v 1 a malý křížový šroubovák. Pojďme se do toho pustit. Nejprve musíte přes hadice přitáhnout toto černé těsnění, aby voda nemohla protékat mezi baterií a umyvadlem. Zde je třeba dbát na správné zarovnání. Límec těsnění musí směřovat dolů, protože se jim později zajistí baterie uprostřed otvoru umyvadla, a proto se ujistěte, že zakrývá otvor pro baterii. Táhlo je nejlepší instalovat přímo. Jednoduše se zasune do připraveného otvoru. V závislosti na umyvadle to může být trochu složitější při pozdějším zašroubování baterie. Pečlivě vložte a pak je hotovo. Nyní si připravte tento šroub. V gumovém držáku jsou malé výstupky, které zabraňují zapadnutí do doby, než bude matice našroubována na šroubu. Pak ji celou zasuňte pod umyvadlo přes upevňovací šrouby tak, aby gumový držák směřoval nahoru. Jednoduše utáhněte rukou a poté dotáhněte pomocí nástroje 3 v 1 tak, aby se baterie neprotáčela v umyvadlovém otvoru. Dejte si však pozor, abyste baterii neutáhli příliš silně. Dále je řada na flexibilních připojovacích hadicích, které již mají integrované těsnění a lze je snadno připojit přímo k rohovým ventilům. Pravá hadice je vždy určena pro studenou vodu a je také připojena k pravému rohovému ventilu. Levá hadice je určena pro horkou vodu a vede do levého rohového ventilu. Šroubový spoj jednoduše nasaďte na závit a otáčejte jim ručně, dokud se nezastaví na závitu šroubu rohového ventilu, a poté jej pevně utáhněte přiloženým montážním nástrojem 3 v 1, dokud není spojení pevné. Dbejte na to, aby se hadice neskroutily nebo nezapletly. Hadice je nejlepší držet rukou nebo vhodným nástrojem při jejich utahování. Super! Teče voda? Zatím ne. Před spuštěním nové baterie musíte určitě nainstalovat odtok. Za tímto účelem vyjměte zátku z odtoku a poté ji odšroubujte. Pěnové těsnění zůstává na odtokovém trichtýři, které jednoduše zasuňte do odtokového otvoru v umyvadle. Umístěte černé těsnění na spodní část odtoku a zašroubujte ze spodu do trichtýře. O důkladném upevnění odtoku se ujistěte utažením vypouštěcího ventilu. Utažení poznáte podle toho, že bílé těsnění těsně přiléhá ke keramice. Táhlo musí za odtokem směřovat dozadu po utažení odtoku. K tomu potřebujete tento malý kloub. Nejdříve jej nasaďte přes táhlo a poté připevněte k vodorovné liště odtoku. Nyní posuňte táhlo trochu nahoru, aby bylo snadné ho vytáhnout a později upevnit malým šroubem. V případě potřeby můžete nyní nastavit vypouštěcí zátku tak, aby voda odtékala pomaleji nebo rychleji. Za tímto účelem otáčejte šroub na spodní straně zátky dovnitř nebo ven a nastavte požadovanou výšku zátky. Zátku v příslušné poloze poté utáhněte malou kovovou maticí. Nyní stačí nainstalovat sifon a novou baterii vyzkoušet. Pomalu otevřete rohové ventily a zkontrolujte, zda vše dobře těsní. Tady je malý tip. Nejprve otočte rohové ventily doleva až na doraz a pak zase o půl nebo čtvrt otáčky zpět. Ventily se pak budou v budoucnu snadněji ovládat. Nakonec nechte do umyvadla natéct trochu vody, abyste zkontrolovali, zda je vše v pořádku. Dokázali jsme to!
To bylo rychlé a snadné, že?